Jde chleba a potká chleba s máslem. Chleba s máslem povídá: Chlebe, můžu jít s tebou? Přičemž chleba odpoví: Jo, můžeš. Takže jde chleba s máslem a potkají chleba s máslem se salámem. Chleba s máslem se salámem povídá: Chlebe s máslem, můžu jít s váma? Přičemž chleba s máslem odpoví: Jo, můžeš. Takže jde chleba s máslem se salámem a potkají rohlík. Rohlík povídá: Chlebe s máslem se salámem, můžu jít s váma? Přičemž chleba s máslem se salámem odpoví: Jo, můžeš. Takže jde chleba s máslem se salámem, rohlík a potkají rohlík s máslem. Rohlík s máslem povídá: Chlebe s máslem se salámem, rohlíku, můžu jít s váma? Přičemž všichni odpoví: Jo, můžeš. Takže jde chleba s máslem se salámem, rohlík s máslem a potkají rohlík s máslem se salámem. Rohlík s máslem se salámem povídá: Chlebe s máslem se salámem, rohlíku s máslem, můžu jít s váma? A všichni odpoví: Jo, můžeš. Takže jde chleba s máslem se salámem, rohlík s máslem se salámem a potkají housku. Houska povídá: Chlebe s máslem se salámem, rohlíku s máslem se salámem, můžu jít s váma? A všichni odpoví: Jo, můžeš. Takže jde chleba s máslem se salámem, rohlík s máslem se salámem, houska a potkají housku s máslem. Houska s máslem povídá: Chlebe s máslem se salámem, rohlíku s máslem se salámem, housko, můžu jít s váma? A všichni odpoví: Jo, můžeš. Takže jde chleba s máslem se salámem, rohlík s máslem se salámem, houska s máslem a potkají housku s máslem se salámem. Houska s máslem se salámem povídá: Chlebe s máslem se salámem, rohlíku s máslem se salámem, housko s máslem, můžu jít s váma? A všichni odpoví: Jo, můžeš. Takže jde chleba s máslem se salámem, rohlík s máslem se salámem, houska s máslem se salámem a potkají veku. Veka povídá: Chlebe s máslem se salámem, rohlíku s máslem se salámem, housko s máslem se salámem, můžu jít s váma? A všichni odpoví: Jo, můžeš. Takže jde chleba s máslem se salámem, rohlík s máslem se salámem, houska s máslem se salámem, veka a potkají veku s máslem. Veka s máslem povídá: Chlebe s máslem se salámem, rohlíku s máslem se salámem, housko s máslem se salámem, veko, můžu jít s váma? A všichni odpoví: Jo, můžeš. Takže jde chleba s máslem se salámem, rohlík s máslem se salámem, houska s máslem se salámem, veka s máslem a potkají veku s máslem se salámem. Veka s máslem se salámem povídá: Chlebe s máslem se salámem, rohlíku s máslem se salámem, housko s máslem se salámem, veko s máslem, můžu jít s váma? A všichni odpoví: Jo, můžeš. Takže jde chleba s máslem se salámem, rohlík s máslem se salámem, houska s máslem se salámem, veka s máslem se salámem a potkají loupáka. Loupák povídá: Chlebe s máslem se salámem, rohlíku s máslem se salámem, housko s máslem se salámem,
Veko s máslem se salámem, můžu jít s váma? A všichni odpoví, jo, můžeš. Takže jde chleba s máslem se salámem, rohlík s máslem se salámem, houska s máslem se salámem, veka s máslem se salámem, loupák a potkají loupáka s máslem. Loupák s máslem povídá, chlebe s máslem se salámem, rohlíku s máslem se salámem, housko s máslem se salámem, veko s máslem se salámem. Loupáku, můžu jít s váma? A všichni odpoví, jo, můžeš. Takže jde chleba s máslem se salámem, rohlík s máslem se salámem, houska s máslem se salámem, veka s máslem se salámem, loupák s máslem a potkají loupáka s máslem se salámem. Loupák s máslem se salámem povídá, chlebe s máslem se salámem, rohlíku s máslem se salámem, housko s máslem se salámem, veko s máslem se salámem, loupáku s máslem, můžu jít s váma? A všichni odpoví, jo, můžeš. Takže jde chleba s máslem se salámem, rohlík s máslem se salámem, houska s máslem se salámem, veka s máslem se salámem, loupák s máslem se salámem a potkají Dalamáneka. Dalamánek povídá, chlebe s máslem se salámem, rohlíku s máslem se salámem, housko s máslem se salámem, veko s máslem se salámem, loupáku s máslem se salámem, můžu jít s váma? A všichni odpoví, jo, můžeš. Takže jde chleba s máslem se salámem, rohlík s máslem se salámem, houska s máslem se salámem, veka s máslem se salámem, loupák s máslem se salámem, dalamánek a potkají Dalamáneka s máslem. Dalamánek s máslem povídá, chlebe s máslem se salámem, rohlíku s máslem se salámem, housko s máslem se salámem, veko s máslem se salámem, loupáku s máslem se salámem, Dalamánku, můžu jít s váma? A všichni odpoví, jo, můžeš. Takže jde chleba s máslem se salámem, rohlík s máslem se salámem, houska s máslem se salámem, veka s máslem se salámem, loupák s máslem se salámem, dalamánek s máslem a potkají Dalamáneka s máslem se salámem. Dalamánek s máslem se salámem povídá, chlebe s máslem se salámem, rohlíku s máslem se salámem, housko s máslem se salámem, veko s máslem se salámem, loupáku s máslem se salámem, dalamánku s máslem, můžu jít s váma? A všichni odpoví, jo, můžeš. Takže jde chleba s máslem se salámem, rohlík s máslem se salámem, houska s máslem se salámem, veka s máslem se salámem, loupák s máslem se salámem, dalamánek s máslem se salámem, mazanec a potkají mazance s máslem. Mazanec s máslem povídá, chlebe s máslem se salámem, rohlíku s máslem se salámem, housko s máslem se salámem, veko s máslem se salámem, loupáku s máslem se salámem, dalamánku s máslem se salámem, mazanci, můžu jít s váma?
A všichni odpoví, jo, můžeš. Takže jde chleba, chleba s máslem se salámem, rohlík, rohlík s máslem se salámem, houska, houska s máslem se salámem, veka, veka s máslem se salámem, loupák, loupák s máslem se salámem, dalamánek s máslem se salámem, mazanec, mazanec s máslem a potkají mazance s máslem se salámem. Mazanec s máslem se salámem povídá, chlebe, chlebe s máslem se salámem, rohlíku, rohlíku s máslem se salámem, housko, housko s máslem se salámem, veko, veko s máslem se salámem, loupáku, loupáku s máslem se salámem, dalamánku, dalamánku s máslem se salámem, mazanci, mazanci s máslem, můžu jít s váma? A všichni odpoví, jo, můžeš. Takže jde chleba, chleba s máslem se salámem, rohlík, rohlík s máslem se salámem, houska, houska s máslem se salámem, veka, veka s máslem se salámem, loupák, loupák s máslem se salámem, dalamánek, dalamánek s máslem se salámem, mazanec, mazanec s máslem a potkají mazance s máslem se salámem. Mazanec s máslem se salámem povídá, chlebe, chlebe s máslem se salámem, rohlíku, rohlíku s máslem se salámem, housko, housko s máslem se salámem, veko, veko s máslem se salámem, loupáku, loupáku s máslem se salámem, dalamanku, dalamánku s máslem se salámem, mazanci, mazanci s máslem, můžu jít s váma? A všichni odpoví, jo, můžeš. Takže jde chleba, chleba s máslem se salámem, rohlík, rohlík s máslem se salámem, houska, houska s máslem se salámem, veka, veka s máslem se salámem, loupák, loupák s máslem se salámem, dalamánek, dalamánek s máslem se salámem, mazanec, mazanec s máslem se salámem a potkají Vánočku. Vánočka povídá, chlebe, chlebe s máslem se salámem, rohlíku, rohlíku s máslem se salámem, housko, housko s máslem se salámem, veko, veko s máslem se salámem, loupáku, loupáku s máslem se salámem, dalamánku, dalamánku s máslem se salámem, mazanci, mazanci s máslem se salámem, můžu jít s váma? A všichni odpoví, jo, můžeš. Takže jde chleba, chleba s máslem se salámem, rohlík, rohlík s máslem se salámem, houska, houska s máslem se salámem, veka, veka s máslem se salámem, loupák, loupák s máslem se salámem, dalamánek, dalamánek s máslem se salámem, mazanec, mazanec s máslem se salámem, Vánočka a potkají Vánočku s máslem. Vánočka s máslem povídá, chlebe, chlebe s máslem se salámem, rohlíku, rohlíku s máslem se salámem, housko, housko s máslem se salámem, veko, veko s máslem se salámem, loupáku, loupáku s máslem se salámem, dalamánku, dalamánku s máslem se salámem, mazanci, mazanci s máslem se salámem, Vánočko, můžu jít s váma? A všichni odpoví, jo, můžeš. Takže jde chleba, chleba s máslem se salámem, rohlík, rohlík s máslem se salámem, houska, houska s máslem se salámem, veka, veka s máslem se salámem, loupák, loupák s máslem se salámem, dalamánek, dalamánek s máslem se salámem, mazanec, mazanec s máslem se salámem, Vánočka, Vánočka s máslem a potkají Vánočku s máslem se salámem. Vánočka s máslem se salámem povídá,
chlebe, chlebe s máslem se salámem, rohlíku, rohlíku s máslem, rohlíku s máslem se salámem, housko, housko s máslem se salámem, veko, veko s máslem se salámem, loupáku, loupáku s máslem se salámem, dalamánku, dalamánku s máslem se salámem, mazanci, mazanci s máslem se salámem, Vánočko, Vánočko s máslem, můžu jít s váma? A všichni odpoví, jo, můžeš. Takže jde chleba, chleba s máslem se salámem, rohlík, rohlík s máslem se salámem, houska, houska s máslem se salámem, veka, veka s máslem se salámem, loupák, loupák s máslem se salámem, dalamánek, dalamánek s máslem se salámem, mazanec, mazanec s máslem se salámem, vánočka, vánočka s máslem se salámem a potkají pletínku. Pletínka povídá, chlebe, chlebe s máslem se salámem, rohlíku, rohlíku s máslem se salámem, housko, housko s máslem se salámem, veko, veko s máslem se salámem, loupáku, loupáku s máslem se salámem, dalamánku, dalamánku s máslem se salámem, mazanci, mazanci s máslem se salámem, vánočko, vánočko s máslem se salámem, můžu jít s váma? A všichni odpoví, jo, můžeš. Takže jde chleba, chleba s máslem se salámem, rohlík, rohlík s máslem se salámem, houska, houska s máslem se salámem, veka, veka s máslem se salámem, loupák, loupák s máslem se salámem, dalamánek, dalamánek s máslem se salámem, mazanec, mazanec s máslem se salámem, vánočka, vánočka s máslem se salámem, pletínka a potkají pletínku s máslem. Pletínka s máslem povídá, chlebe, chlebe s máslem se salámem, rohlíku, rohlíku s máslem se salámem, housko, housko s máslem se salámem, veko, veko s máslem se salámem, loupáku, loupáku s máslem se salámem, dalamánku, dalamánku s máslem se salámem, mazanci, mazanci s máslem se salámem, vánočko, vánočko s máslem se salámem, pletenko, můžu jít s váma? A všichni odpoví, jo, můžeš. Takže jde chleba, chleba s máslem se salámem, rohlík, rohlík s máslem se salámem, houska, houska s máslem se salámem, veka, veka s máslem se salámem, loupák, loupák s máslem se salámem, dalamánek, dalamánek s máslem se salámem, mazanec, mazanec s máslem se salámem, vánočka, vánočka s máslem se salámem, pletínka, pletínka s máslem a potkají pletínku s máslem se salámem. Pletínka s máslem se salámem povídá, chlebe, chlebe s máslem se salámem, rohlíku, rohlíku s máslem se salámem, housko, housko s máslem se salámem, veko, veko s máslem se salámem, loupáku, loupáku s máslem se salámem, dalamánku, dalamánku s máslem se salámem, mazanci, mazanci s máslem se salámem, vánočko, vánočko s máslem se salámem, pletínko, pletínko s máslem, můžu jít s váma? A všichni odpoví, jo, můžeš. Takže jde chleba, chleba s máslem se salámem, rohlík, rohlík s máslem se salámem, houska, houska s máslem se salámem, veka, veka s máslem se salámem, loupák, loupák s máslem se salámem, dalamánek, dalamánek s máslem se salámem, mazanec, mazanec
mazanec s máslem se salámem, vánočka, vánočka s máslem, vánočka s máslem se salámem, pletinka, pletinka s máslem, pletinka s máslem se salámem a potkají toast. Toast povídá chlebe, chlebe s máslem se salámem, rohlíku, rohlíku s máslem, rohlíku s máslem se salámem, housko, housko s máslem, housko s máslem se salámem, veko, veko s máslem se salámem, loupáku, loupáku s máslem, loupáku s máslem se salámem, dalamánku, dalamánku s máslem, dalamánku s máslem se salámem, mazanci, mazanci s máslem, mazanci s máslem se salámem, vánočko, vánočko s máslem, vánočko s máslem se salámem, pletínko, pletínko s máslem, pletínko s máslem se salámem, můžu jít s váma? A všichni odpoví, jo, můžeš. Takže jde chleba, chleba s máslem se salámem, rohlík, rohlík s máslem, rohlík s máslem se salámem, houska, houska s máslem se salámem, veka, veka s máslem se salámem, loupák, loupák s máslem, loupák s máslem se salámem, dalamánek, dalamánek s máslem, dalamánek s máslem se salámem, mazanec, mazanec s máslem, mazanec s máslem se salámem, vánočka, vánočka s máslem, vánočka s máslem se salámem, pletínka, pletínka s máslem se salámem, toast a potkají toast s máslem. Toast s máslem povídá chlebe, chlebe s máslem se salámem, rohlíku, rohlíku s máslem, rohlíku s máslem se salámem, housko, housko s máslem se salámem, veko, veko s máslem se salámem, loupáku, loupáku s máslem se salámem, dalamánku, dalamánku s máslem se salámem, mazanci, mazanci s máslem se salámem, vánoko, vánoko s máslem se salámem, pletinko, pletinko s máslem se salámem, tuste, můžu jít s váma? A všichni odpoví, jo, můžeš. Takže jde chleba, chleba s máslem se salámem, rohlík, rohlík s máslem se salámem, houska, houska s máslem se salámem, veka, veka s máslem se salámem, loupák, loupák s máslem se salámem, dalamánek, dalamánek s máslem se salámem, mazanec, mazanec s máslem se salámem, vánočka, vánočka s máslem se salámem, pletinka, pletinka s máslem se salámem, toast, toast s máslem a potkají toast s máslem se salámem. Toast s máslem se salámem povídá chlebe, chlebe s máslem se salámem, rohlíku, rohlíku s máslem se salámem, housko, housko s máslem se salámem, veko, veko s máslem se salámem, loupáku, loupáku s máslem se salámem, dalamánku, dalamánku s máslem se salámem, mazanci, mazanci s máslem se salámem, vánočko, vánočko s máslem se salámem, pletinko, pletinko s máslem se salámem, touste, touste s máslem, můžu jít s váma? A všichni odpoví, jo, můžeš. Takže jde chleba, chleba s máslem se salámem, rohlík, rohlík s máslem se salámem, houska, houska s máslem se salámem, veka, veka s máslem se salámem, loupák, loupák s máslem se salámem, dalamánek, dalamánek s máslem se salámem, mazanec, mazanec s máslem se salámem, vánočka, vánočka s máslem se salámem, pletinka, pletinka s máslem se salámem, toast, toast s máslem se salámem a narazí na velkou louži vody a všichni spadnou dovnitř. A když se snaží vylézt, uvědomí si, že se všichni rozmočili a změnili se v nechutnou kaši. Nikdo se nezasmál, protože ztráta tak skvělé sbírky pečiva není vůbec legrační. A tak skončila jejich cesta, ne s radostným koncem plným smíchu a radosti, ale s ponaučením, že i v pekárenském světě mohou být cesty nečekaně kluské a ne všechny příběhy končí šťastně.